Dobrý den, rádi bychom vám dneska představili naši novinku, a to se jedná o výdejní a zároveň prodejní automaty. Zde vidíte vlastně celou tu sestavu, jak vypadá. Tady je hlavní panel, který ovládá celou tady tu sestavu. Na levé straně máme okýnkovou část, kde můžete vidět produkty, které se vlezou buď do bedínky, anebo jsou to ovocňákové bedny. Tady tato část funguje na tom principu, že zákazník si zde vybere na této obrazovce produkt, zaplatí ho a otevře se mu dané okýnko. Zde máme část, kde se prodávají drobné produkty, ať už to jsou ovocňáky, nějaké výrobky nebo produkty ve flaškách, vajíčka, můžou tam být medy, povidla, takže nějaké skleněné jogurty například a tak dále. Tady máme část, která je čistě výdejní část.